Takže omlouvám se, tento part jsme vykradli banku. O, ty pičo. Mám ten link do piči. To nedá, musím měla zesrat. Mám navíc nějaký lístky na benzín, jestli je chcete, můžete je mít za lacino. Jo, jasně, to beru. Fajn, tady jsou a nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně, bude to naše malé tajemství. To by mělo být. Dlouhá noc, co? Plnou nádrž, prosím. Hned to bude. Fajn, už to skoro je, šéfe. Za chvilku budete moc odjet. Tady máte. Děkuju. Rád jsem vás viděl.
Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou, prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, zapomeň, že jsi někdy viděl. Jdeme. Nějakou 30-minutový pád. Tam jsme vykradli kokote. Tam jsme vykradli safe dokumenty, odnesli jsme. Tak po nás stříleli. No a já debil jsem to nahrával přes bandicam a ne přes něco jiného. Jelikož nechápu proč, ale bandikami mafie nechci nahrávat obraz. My to totálně asi postrali. Takže jeden part jakoby je. Takhle objedu asi. No. Já nevím, abych nemohla věřit čak.
To nejedu sem. Asi jo, Evko. Ne? Tady. Co jí dělá? Co jí kvůli na záchod, vykoupá nebo... Co on dělá, no? To je moje pusto. Pronásledujeme pachatele nehody. Rozumím. Tohle vás bude stát balík. Takže okamžitě rychle. To se mi nelíbí. To je pěkný, co? Kaš. Jup.
To je pěkný. Takhle pomalu, jo? Takhle pomalu. FPSka se nám uklidní. Kurva. Hej, jak se vede? A hele, koho to sem čerti nesou? A kde jsi sakra byl? Válil ses celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout. Co můžu nabídnout? Kafe. Pro tentokrát. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo. To mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina, posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. V pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Uvidíme za chvíli. To je od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje prachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělej to. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuješ. Poslouchejte, šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádní hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně jo, složitý? To mě říká chlap, co nevymění ani žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně do holaku. Jen musíme počkat, až se setmí. Já to vám myslím. Tak co, jak to šlo v přístavu? Myslíš s Derekem? Jo, to je frajer, co? Dal ti práci? Jo, zpracoval jsem pár chlápků, ale byla to jenom drobnost. Vodí rád ty chudáky z doku, stejně tak jako předtím jeho tátu. Nemusel si to udělat, přece tě nenutil pracovat pro něj, ne? On ne, ale moje máma. Přestaň kňučet a Dereka se drž. Občas ti dohodí lepší kšeft, než odírat nějaký dělňase. Právě si projel na červenou. Nevadí. Tak jdem, jdem.
Jseš na červený světla alergický, nebo co? Vy to otevři ty dveře. What the hell is this? Come on, boys. The cops will be here any minute. Move it. Ryan fucking O'Neill? What the fuck is this? You crazy bastard, what the fuck are you doing? Barbaro, what the hell are you doing here, you fuck? You're a little late, Chief. There's nothing left here fuck for you. Fuck off, Fatso. This is our heist. You want to get out of here in one piece, you better hand over everything you've got. Well, the sign outside didn't say Brian O'Neill's place. If it did, I wouldn't have robbed it. Instead, I would have set it on fire. Westside Mall. Repeat, 1031. Burglary this in progress. This is car 54. We're on it. And I suggest you get lost before the cops show up. Fuck! Kiss my ass. Get the fuck out of here. To nebude dobrý. Kurva, musíme rychle vypadnout. Co sakra čekáte? Do nich, chlapi! Brane, a co poliši? Brdět, poliši! No, musíme vypadnout. Já se snažím. Do řiti, policajti! Přidej mi záda, já otevřu ty zasraný dveře. Nepouštěj ke mně ty hajzly. Už to skoro mám. Zdrž je ještě chvilku. No tak ty svině, otevři se. Mám to, mizíme vy to, pojď. Stát, policie, nemáte kam utéct. Slepá ulička. Musíme jít tudy, je to naše jediná naděje. No tak vy to pohni prdelí! Zbláznil ses, je to tady samej let. Jednou uklouzneme a je po nás. Nemáme na výběr. Já do basy nepůjdu. Pohni sem! Čekáš kurva na písemný pozvání? Tamhle, cílejte! Do prdele! Pane bože, dávej bacha! Mám pocit, že jsem se posral. Tam zmizeli! Museli jít tudy, seržante! Kurva! Za to nedostávám dost zaplaceno. Tudy, tak bysme se měli dostat na ulici. Do řiti, policajti. Stát, policie,
Nemáte kam utéct! Zíme, Vito, pojď! Hej, blbče, kde... Henry tomuhle nikdy neuvěří. Ty pitomí kreténi, pojď! Jdi do hajzlu, fízle! Nic se mnou nedal! A pak, že Irčani mají štěstí. Kdo to se chrbil? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak trochy, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej, makej! Neboj se, dej mi svůj pytel, půjdu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama.